Čau sousedi, tady je váš soused a našel jsem si konečně toho týpka u té cely, takže to funguje, boží. You're no jailer, are you? No, you're from far away. And judging by the bell, jaký bell? You must be some of that unkindled ash. Remarkable. Below the high wall is a musty little town, not the home of any lord, just an old woman. Please, I'm not asking for charity. In fact, I'll be sure to I may be a petty thief, but I've more. What do you say then? Yes, yeah. I am Grey Rat of the Undead Settlement. Give this ring to old Loretta at the base. Do your part and... Blue Tearstone Ring, na co je dobrý? Increase damage absorption when HP is low. Takže já si myslím, že ho můžeme nasadit, ne? Snad k něčemu bude. No, a musíme teda zpátky pokračovat v cestě dál. Proběhl jsem to sem dolů, abych zjistil, kde... Já jsem úplně zapomněl, kde on vlastně byl, takže jsem to tady ještě jednou proběhl. Abych ho objevil. Teď už ale půjdeme zpátky tou stejnou cestou. Ten tlouštík bude zas naživu, že? Předpokládám. Fuj, jsem se lek. Ne, hajzle, já jsem vůbec nevěděl, odkud on přišel. To je z hora, že? Hajzle jeden. Měl být backstep, nevadí. No, to je lepší. Zase ty kalhoty, bože, já budu mít takových kalhot, že nebudu vědět, co s nima do hajzlu. Tak jeden. Au! Ty vole, tak pojď. Tak to běžte do hajzlu, jak to jsem ho netrefil. Teď by tady... Jak to, že tam byl ještě ten jeden navíc? Ten tam předtím nebyl, ne? Jo, a zase ten fety. No tak pojď. Do hajzlu, jsem se od něj od to. Blbec. Hoř. Jak to, že může strefovat od tam? To není fér. No pojď. Nemáme na to celý den. Sakra. Jedno nabodnutí. Tak, počkáme si, ať ho můžeme znova nabodnout. Dobrý, bohužel. Tak, a je to. Je po něm? Ještě ne! Ty vole, já jsem myslel, že už cípl. No a jdeme teda dál. Moment, šli jsme tudy posledně. Jo. Je hajzl. No pojď. No to jsem taky zapomněl.
No a jsme opět tady, takže... Jich je tady fakt hodně. Headshot. Co s ním, když má takový štít posranej velký? Au, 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 au. Ach jo. Víc jsem přece to, schopnější než on, ne? Žádný velký sraní. Jo, on se naštval, chlapec. Blbý, co? Ujistíme si, pojistíme si to a jdeme teda na dalšího. Toho bych si chtěl radši taky sem dostat na tohle místo. Přece jenom radši bojovat proti jednomu, než proti... Prdele. Takhle se šetří se šípama, víte? Tak, tenhle bude snad lehčí. Přece jenom meč by neměl být takový problém. Hele, už se taky naštval. Ty vole. Zmiz! Oh. Ty vole. No tak dokvedlej ho. Moc se s tím sereš, sousede. Fakt, že jo. Tady jsou ti, co tu chcípli? Jo. To byly ti z těch ukázek, ale... Mně teď není úplně jasný, kudy kam. Mě viděl? Já bych to fakt nerad posral tady teďka. Takže jednou po druhým. Jo, já jsem zapomněl vlastně, jasně, že? Tak co, půjdete oba, nebo půjde jeden, nebo jak? Kde byl ten s tím lukem? Aha, tady. Tak. No. Nevím vůbec teďka, kterým směrem se mám vydat, protože tady ta brána dolů vede nevím kam. K bonfireu, k bossfightu. Beast ahead. Time for give it up. No, tak sem teda rozhodně nepůjdu. Nejdřív si zkusíme jinou cestu. Půjdeme tady nahoru za tímhle týpkem. Není to úplně jednoduchý bojovat s ním.
No, sláva. Vyhralo to spoustu soustředění. Luser, no, že by. Albert, jasně. To by nemuselo být úplně špatný, kdybych na to měl dostatek síly, no, takže bohužel. Já mám furt staré, tam se moc umírá, tam já nechci teď. Tam já teď nechci, já chci najít další bonfire. Že ten bude nějaký strašně OP. No samozřejmě, že jo. Tak ten bude hodně těžký teda. Tak to zdár. Rád jsem vás poznal, pane, ale na vás se musím líp nachystat, víte to? Ty vole. Co to do hajzlu má být? On si dobíjí životy? No tak. Asi ho ještě nechám teda. A podíváme se sem dovnitř. Nevěřím, že by to bylo moc lepší, ale tak uvidíme. Komfort? O tom dost pochybuju. Díky. Proč se tady tak umíralo do hajzlu? Že on se u někdo pokusil trefit, ty vole. A strašně to odnes. Je tu někde něco ještě, že by se dalo někam vylézt? Ne, asi ne. Dobře. Tak co to je do hajzlu? Tady je další, tam je další žebřík. No ten já ale nemůžu. Takže stejně tak musíme... Nedá se tady nikde vylézt? Nedá, to je všechno zavřený. No tak musíme na tu druhou stranu, no. Nedá se nic dělat, hold. Tohle já nechám bejt, asi radši. Než najdem další bonfire, nechci tady zařvat přímo před ním. Třeba tam bude bonfire, třeba tam nebude boss. Co myslíte? Ještě mrknu tady, jestli něco nezůstalo. Beast ahead, to se mně moc líbit nechce, to je fakt. A rozhodně nepůjdu středem. No super. Cutscéna a boss fight. Že jo. A do hajzlu. To vypadá jak smoke. Z jedničky, nebo ze dvojky. A do hajzlu, co mě to dává?
Ale musím uznat, že je to originální bosák. Hlavně se držet blízko. Pod ním ideálně. Tam na mě nemůže, když jsem pod ním. Pojď do prostřed víc, pojď do prostřed. Ty vole. Ale zase v klidu, jo? Ty vole, tak může! Teď jsem ho nasral. Teď jsem ho hodně nasral! Do prdele. Aha! Co s ním mám sakra dělat? Ty vole, to snad není pravda. To vypadalo tak na takovou pohodičku a ono toto. Já chci najít tu zkratku. Abych tam nemusel furt chodit takhle tu štreku, ty vole, přes toho tlouštíka a tedy. Ale kudy? Kudy to bylo, to zkratka? Já mám za to, že to muselo být přes ten první bonfire, to není možný. Tak, hráček už plivnul oheň a my jdeme... Prdele. To bylo dost nečekaný teda. A my jdeme najít tu zkratku. Sakra už. To bylo na tom místě, kde bylo spousta psů, ale já za boha si nemůžu vzpomenout, kde to bylo. To byl nějaký ten most, ale nevím, který teď. Že by tady nahoře potom? Já fakt nevím. Vařím z vody. Dalo by se říct. Odkud? To je zhora, že? Ty mě taky sereš, ty vole. Jak jinak tady nic není, zase jdu tím špatným směrem, ty vole, jako vždy. Ha, to bylo co, sakra. To musí být ten tunel pod těma. To musí být... Tam, kde je ten drák, že jo, určitě. Kde je ten hajzl. Tam. A nebo... Tady? To je tady, no jasně, že je to tady. Tak jdem. Jo, ještě tady tohodle, že jo? Zasedneme k bonfajříku. Protože se mi nezdá, že bychom k takovému boss fightu museli běžet tak strašnou dálku, takže snad to bude ono.
Města sem budem šetřit, ale... Kde to teda je? Nahoře? Že by? Podíváme se. A jo vlastně. Dolů po schodech. Jo, je to ono. Bomba. Tak jo, tak je to tudy. Jo. Jasně, já jsem takový idiot, když jsem přece sjížděl dolů. No nic, tak znova. Pane bože, sousedy. Taky dobrý. Jak to, že mám ty souly tady? A ne tam, kde jsem chcípl, to je divný, ne? Udeř. Nebo taky ne, že jo? Tak. Přivolat si ho. Tak. A hlavně v klidu. Jo, to sedí. Takový krásný ukrácení času během toho, než čekáte, než vám ten výtah přijede. No a tady to bude teda... Jo, tady vyleze těch 150. No to já čas nemám. Do prdele, to snad není pravda, vole. Jak mám potom ho se bránit proti němu? Mně není jasný, jak se mám bránit potom proti němu, když... Když bude najednou tak strašně rychlej, ty vole. To mi není jasný. Takhle to v pohodě, tomu jenom naleze člověk za ty zadní nohy a prostě ho kvedlá. Ale... A když se z ní stane tam ten šílenec, ty vole, tak co s ním, to fakt nevím. Už. Tak, zkusím to se štítem. Ne. To rozhodně není dobrý nápad. Nějaký mražení. No, tak co bude? Pohodička. Oh. Tohle je nejnebezpečnější. Tak, ještě mám jeden Estask, takže na ten jeden jeho stupidní útok ještě snad stačit budem. Ty vole.
No pojď. Au. Malej frostbite, nevadí. A do hajzlu. Teď mám problém, teď mám velký problém. Problém stále přetrvává. Tohle takhle dá šance k tomu prostě nahýlovat se, jenže jak se mám sakra nahýlovat? Ty vole. Tak tohle byla smůla, ale už víme jak na něj, takže tenhle potřetí pokus už musí být. Hlavně si udržet Estasy, proběhnou to prostě rychle jak to půjde a ono to půjde. Ne, tudy ne. Nebudeme se tady s nima párat, prostě poběžím. Prostě to tu proběhneme, dokud si nás nevšímají. Dík vole, fakt dík vole! Ten pes tam spadl? To je idiot, ten čokl. Aha, on zas přijel. Tak, dáme tomu ještě jednu šanci. A jdem. Ono by to chtělo proběhnout bez toho, aniž bychom tam pochcípali, takže to bude asi hlavní problém, se obávám trochu. Vedle. On si nedá pokoj. Vedle. Vedle. A jdem. Jak je teďka pomalej, to je paráda. Kdyby takovej byl celou dobu. Hlavně nestát se zbytečný životy teď. To je nejdůležitější. Na tu půlku prostě opatrně, aby jsme nepřišli ani o kousek života a pak to s těma čtyřma Estasama musíme zvládnout. Tak, už jen chvilka. Teď se rozčílí, teď po nás skočí, že ano? Jasně, jeden úskok, druhý úskok, třetí úskok, frostbite. Ty vole, tak teď jsem si nedal moc pozor. Sousedé, klidu ty vole. Teď na něj máš. Ne, dobře. Teď si neuneš, tak seš v hajzlu. A seš v hajzlu, takže tady se s váma loučím a uvidíme se u dalšího dílu. Zatím čau.